Já vás vítám u prvního videa z války. Je to vlastně první válka v sezóně, čeká mě tady 5 fightů. Trošku jsem tam měl obavy z jednoho fightu, u kterého se samozřejmě pozastavíme, řeknu co a jak, jaká byla taktika, rozeberu ještě nody u každého fightu a bohužel padnul jeden kill, u kterého taky řeknu, co se stalo, jak jsem tomu mohl předejít a podobně. Takže jenom v rychlosti té nody. První champ, který mě čeká, tak je Penny Parker. Tam vlastně Defender nemůže ztratit více jak 2,5% HP na vlastně damage, to je vlastně damage cap 2,5%. Jakmile mu seberu ten damage cap více jak 2,5% teoreticky, tak dostane Fury buff, pokud bych dostal 5krát bych vyčerpal ten damage cap, dá se říct, nebo bych ho přesáhl, tak by dostal Glance buff na 6 vteřin. Potom je tam další nod, který když Defendera schodím na zem, tak mu běží cooldown a pokud mě hitne do bloku, tak dostane 50% poweru. To je celý. Tady jsem zvolil vlastně vlka, jsem dal, je na Penny Parker je úplně ideální, není imunní na Rapture, hituju ho do bloku, čímž tak se i vlastně hraje Wolf, takže je to relativně přímočarý fight. Nody ty nějak úplně nepoznám, takže standard. Tady to šlo tak nějak bez problémů, až na to, jak mě nahitoval trošku, ale měl jsem invul boost, takže vlastně vůbec nic se neděje. Bylo to trošku delší, než jsem očekával, ale radši jsem jel trošku bezpečně, protože je to moje první válka po delší době, kdy se jede nějaká vyšší obtížnost. Tady bylo krásně vidět, jak jsem jí schodil na zem a hitovala mě do bloku tou SP2 a tím nalítla SP3, ale říkám, měl jsem invul boost. Myslím, že jsem tam měl ještě jeden hit v záloze, že kdyby napálila SP3, by to v pohodě. Každopádně jsme to zvládli. Další je Scream, to byl taky relativně jednoduchý fight, vůbec nic těžkého. To se obešlo taky bez problémů, tam jsou nody, na to se hned podívám. Jo, kdykoliv Defender generuje buff, tak získá i Energize buff na 12 vteřin, který mu zvyšuje power o 10%, maximálně 10 stacků, pak je stun imun a potom Defender je imunní na Armor Break a Nullify, pokud je Defender schozený na zem, tak je cooldown immunity a na 15 vteřin. To je celý, takže prakticky Scream bez nodů. Taktika je hodně podobná jako u Penny, to znamená, že hodně přes blok jedu a neměl by být vůbec žádný problém. Samozřejmě, abych dodal, tak maximální boosty, jaký jsou možný, invul boost plus mám klásový boosty na Mystika. Takže říkám, víc se připravit nešlo, nody jsem znal, prostě výběr týmu hodně dobrý, děkuju vedení našemu šéfovi. Tak, tady potom mě čeká další fight, u kterého jsem měl trošku obavy, jak to půjde, protože tam mě čeká Serpent, je to na Hazardu. Tam je Poison a Cold Snap, což Cold Snap tam ho hitovat moc nemůžu, protože Wolf imunní na Cold Snap není, ale je imunní, dá se říct, na Poison, ten redukuje o 90%. Pak je tam další nod, kde Defender generuje o 60% víc poweru do SP2, od SP2 má snížený power o 80%. Takže tu SP3 nemůže se pomalu stát, aby ji tam dostal. A navíc k tomu ještě Defender na začátku fightu generuje pasivní prowess, to znamená, že se mu nedá nic zrušit, k 50% síle SPček. Což zrovna ten Serpent je tam docela nepříjemný. Většina counterů, který na něj jsou dobrý, tak zkrátka se nemůžou vzít kvůli tomu hazardu.
Takže Wolf opět je to relativně dobrá volba, tady hned jsem to posral na začátku, standardně úplně. To je prostě moje štěstí, hodím Invul Boost, hned na začátku fightu ho vyplancám a jsem prostě v prdeli. Každopádně tady mě hitnul akorát dvakrát, takže ještě jeden teoreticky na tu jednu SP3 nebo jednu malou chybku bych mohl ještě zvládnout. Taktika je taková, že hitovat ho hodně přes blok a nepouštět mu moc SP2 a nehitovat ho v Cold Snap fázi, pokud má, jako je právě teď. Párkrát se může, protože samozřejmě mám Willpower v Mastery, takže mě to úplně nezabije hned ten Cold Snap, ale známe kabamusky procenta, tam je 40% šance, že mi hodí ten debuff na mě, ale podle mě to není tak 40%, ale je to tak 90%. Tady je vidět, že na tu SP2 bral strašný bomby, nějakých 8, 13, 13,7k, něco takového do bloku, což je extrém. Hodně to dělá to prowess. Velka jsem dřív bral na Serpenta, skoro furt, ale od té doby, co jsem dostal Kušalu, tak prakticky Velka nepoužívám, takže to je moje taková premiéra po hodně dlouhé době, možná i rok to bude, třeba nebo 3/4 roku, co jsem naposled vzal Velka na Serpenta, takže tady toho fightu jsem se bál, že tam by teoreticky mohl padnout kill. Naštěstí to bylo relativně jednoduchý, nečekal jsem, že to s tím Vlkem půjde tak dobře. Tam je hodně důležitý teď, jak mu naběhne to 1%, death imunita a power gain, tak si nechat ten relik, to znamená, že tady jsem se ho krásně použil, mohl bych pak použít ještě SPčko do zálohy, teoreticky pak by mi naběhlo ještě další SPčko, takže tam by to bylo vyřešený. Tady jsem čekal, než mi sundají oponenta a šlo se tady na nala. Tady jsem čekal, že to bude relativně dobře, ale chybička se vloudila a tady padnou první kill. U tohohle fightu jsem to absolutně nečekal. To jsem byl upřímně v šoku. A tam si hned povíme, kde se stala chyba. Bylo to hned na začátku fightu, mám pocit. Nějakých 20%, 15-20%, když jsem mu sebral. Tady jsem potřeboval jenom couvnout a podržet blok, abych si nahodil ten armor, jakoby, a byl jsem imunní na unblock. Nodity řeknu za chvilku, tady je ta chyba, kterou jsem udělal, omylem jsem natáhl na SP1, blbě jsem jí dexnul a z toho, jak mě to rozhodilo, tak mi úplně vypadlo, že dostane unstop. Tady jsem trošku zmatkoval a blbě jsem dexnul SP2, což se mi v životě nestalo, že bych jí dexnul blbě, samozřejmě první sezóna, trošku nervozita a už jsem udělal takhle stupidní chybu, takže jsem musel použít healy, revive a pak už to šlo samozřejmě dobře už. Co se týká ještě jenom těch nodů, který tam má, tak pokud útočník trpí 3 a víc debuffama, tak Defender je unblock. A pokud útočník očistí debuff, podifne nebo schodí jakýmkoliv způsobem, tak se stane na 7 vteřin unblock. To je docela fajn. Každopádně tam máme další not a to je, že kdykoliv útočník generuje buff, tak je okamžitě nulifnutý, zrušený a Defender generuje 75% poweru a je tam cooldown na 7 vteřin, což je extrémně hodně, 75% je prostě extra. A další, že pokud Defender získá bar poweru, tak útočník získá power stink na 8 vteřin, což je taky trošku nepříjemný, ale tady je krásně vidět, tak mu naběh ten power a už mi tam střílí tu SP3, naštěstí Invul Boost, takže nic se neděje. Tady už jsem věděl, že mám tak nějak vyhráno, počkal jsem jenom, než mi skončí power stink a loopnul SP2, která ho takřka zabila skoro. Tam už stačí 2-3 rány a bude prostě mrtvý. Tak, to máme, to šlo relativně dobře už, ten druhý pokus, takhle jsem to měl zajet, ale bohužel ten první pokus se prostě nepodařil. Tady jsem ještě využil ty boosty, co jsem měl, abych nezapínal ty maximální boosty kvůli jednomu fightu, což je to drahý jako svině, nechtěl jsem s tím plancat,
takže jdeme tady rovnou na Jelenu, kde je taky Hazard Shift a je tam Poison, opět 90% redukce, nebo o 90% mi rychlejš vyprchá, což je super, a Rapture, na který vlk imunní není, takže zase taktika je taková, že pojedeme přes blok a hitovat Poison fázi a do toho je stun imun, takže prakticky jednoduchý fight. Je to trošku delší, protože opět tady, jak jsem mluvil u předešlých fightech, zapnu invul boost, hned na začátku fightu si ho vyplancám a jedeme bez něj. Takhle krásně se vyhazují boosty do AVčka. Tady je krásně vidět, jak jsem nahitoval pár hitů, hned jsem dostal debuffy a jsou téměř okamžitě pryč. Což je super, ten vlk, že má aspoň nějakou tu imunitu. A tady hitoval jsem prostě přes blok, nebyl v tom žádný problém úplně. Ze začátku trošku agresivní byla, ale pak se stáhla trošku do bloku a šlo ji krásně hitovat, takže ten fight byl dobrý. Není to teda úplně optimální volba. Nevím teď, kdo by tam mohl být dobrý na ní. Zrovna na tyhle dvě, na ty dva hazardy, Poison a Rapture. Nevím teď, kdo by jí mohl spláchnout dobře. Ten vlk, ten se tam docela hodí, no, díky tomu hazardu. Jinak není to vůbec těžký defender, mohl jsem jí tahat na SP2, vím, jak jí dexovat, ale vzhledem k tomu, že jsem vyplancal ten invul boost, tak jsem nechtěl riskovat, že bych to opět posral jako u toho Nala a blbě dexnul, zkrátka jednoduchý SPčko, takže to se mi úplně nechtělo. Tady mrkněte na konec toho fightu, už to zkrátka proběhne bez problémů, takže za mě je to takhle všechno. Fight ještě nechám do pozadí, ať se dojede 10. válka. Bohužel tuhle válku jsme ještě prohráli, byl to těžký soupeř, velmi dobrá aliance, mají tam hodně dobrý lidi, kde i v Battleground se umísťují na krásných místech, takže takhle je to za mě vše. Nezapomeňte like, odběr a uvidíme se zase u dalšího videa. Zatím čau.